Ahojky lidičky, vítám vás u nového videa, kde pečeme bábovku. Takže budeme potřebovat mísu a tady ten ruční šlehač, potom polohrubou mouku, jedno vajíčko, máslo na vymazání formy, kypřící prášek a vanilkový cukr. Miluju vanilkový cukr. Normální cukr, kakao a hrnče, mléko a taky olej. Tak jdeme na to. Jako první, tak vyšleháme vajíčko s cukrem. Tak, teď dáme půlku hrnku cukru. Do vajíčka a cukru jsem ještě přidala špetku soli a teď si jdeme vymazat formu. My používáme máslo, ale vy můžete použít buď sádlo nebo olej. Tak ukrojíme kousek. Tada. Tak teďka vymazáváme proto, aby se tam ta bábovka dobře vyndávala. Formu už máme vymazanou, ale ještě než budeme pokračovat, tak si musíme zapnout troubu na 160 stupňů. Do hrnku tak si dáme úplně plný tady té mouky. A teď to vysypeme do misy. Teďka tak dáme ještě čtvrt hrnku. Půl tohohle pytlíčku vanilkového cukru. Teďka tak tam dáme půl kypřícího prášku do pečiva. A co myslíte, proč tam dáváme kypřící prášek? Napište mi to do komentářů. Ale pozor, mléko tam ještě nenalívejme. První to musíme všechno promíchat. Až to máme promíchané, tak tam můžeme nalít mléko. Hlavně ho tam nenalívejte z moc velké výšky, nebo se pocákáte. A teďka tak tam musíme ještě dát asi půl hrnku oleje. Tak olej už máme nalitý a jdeme ho tam vylít. To je úplně chemická reakce, v tom jsou bublinky. Dívejte, hustý. Tak teďka to promícháme opatrně. Tak já myslím, že už to mám promíchané. Teďka, tak tohle bude taková speciální bábovka. Dáme půlku misky do formy. Tak teď tam dáme trochu kaká. Škoda, že to nemůžete cítit, fakt jako krásně von. To vezmeme ruční šlehač a jdeme dál. Jdeme to zase jak promíchat. Teďka tak tam zbytek těsta nalijeme. Jakmile máme těsto nalité, tak děláme tohle, jak kdyby bábovka chtěla tancovat. Jakmile bude rozehřátá trouba, tak dáme tady paní bábovku péct. S vyklopením bábovky mi pomohla maminka. A až bábovka schválne, tak ji s vámi zakrojíme.
Nám už bábovka vychladla, tak jdeme rozkrojit. Když budete chtít, tak si tam můžete dát i šlehačku. Nezapomeňte dát like, odběr a taky zvoneček, co zvoní na konci naší pohádky. Tak pa.